Zdarec lidi, tady Wolf a já vás vítám u 11. dílu z Mad Maxe. A dneska jsem se rozhodl, že asi bude na čase zajet tady k tomu, kde je ten pošuk. Tady k němu, tady přesně sem. Protože jsem koukal na nějaký tipy ohledně Mad Maxe, protože teďkom poslední dobou jsem strašný skrblik a furt strašně nahlas ve sluchátkách. Tak, jsem koukal, že jsem strašný skrblik teď, protože furt scháním ten skráb, abych si mohl vylepšit tu káru a všechno ostatní. Tak jsem koukal, že na to je i vylepšení právě u toho pašáka, za kterým teď pojedeme. A my bychom měli mít dost těch bodů, protože co jsem koukal, tak každou chvíli jsme nějaký dostávali jsme nějaký level upy. Jen by mě zajímalo, jestli tohle je jednorázové použití, jako bylo předtím, sakra, jsem blbě zatočil. Jestli bylo předtím, když jsme se u něj levili poprvé. A nebo jestli tady zůstane a budeme se moct přijet zase příště. No, to se uvidí, to momentálně máme celkem dost. Takže čame, to tady počkej. A já tam jdu pěšo. Protože tady by se auto neprotáhlo samozřejmě. Jo, pan Želvák je tady. Tak uvidíme, jestli se s ním bude dát pokecat, nebo jestli nás bude rovnou levlit. No, dá se pokecat. Once you had everything. Purpose, love, family and friends. They ripped it all from you. You drifted far from what you were. But you still lie inside. Dormant, waiting to rise again. No. This is what I am. Maybe not. Perhaps you fear him you carry inside. That he'll hurt you with his weakness. Enough. Very well. Let's have a peek what you've hidden within. Come out. Tak. Tady to. Volition, tak to by mělo být to, co my budeme potřebovat. Takže si to tady dáme. Naplno, co můžeme mít. Fajn, takže to je všechno, co můžeme mít. Tohle bude dávat totiž extra scrap. A díky tomu prostě za všechny akce, který vlastně za který získáme skrep, tak ho budeme stavat více. Tak a teď to máme hafo, takže si můžeme vylepšit prostě nějaký zbytek. Takže zdraví. Token to Max Legend. O, co je tohle? Meal Weapon, to nepotřebuju. Emo, počkej, kolik mám? 4 a 6, 10, 13, počkej, tak vylepšíme ještě tohle, tady tu vodu, pak bychom mohli, co tohle? Jo, to je Fury, nevím, nějaký doručování, Judgment, tak počkej. Vylepšíme tak nějak, co půjde, tady třeba 4, 2, 3, 4, ještě můžeme dát, no ještě to můžeme hodně vylepšit, tak vylepšíme třeba tady to jídlo trošku, tohle trošku, ať máme od všeho kousek a teďkon třeba, třeba tohle ještě, a máme to hotovku. Mít o trošku více bodů, hele level up další jsem udělal level up a ještě k tomu další. Jo, a teďkon už ho tady nepotkáme. Vypadá to, že ne. Že ho potkáme zase až někde jinde. Každopádně koukám, že se to asi vyplatí si takhle syslit ty body. A my jsme to teďkon docela jakoby vylepšili hodně. Mít o trošičku víc bodů, asi tak o 5 plus minus, a teď se... Já jsem to nepočítal přesně. Ale asi tak o 5 bodů víc mít, tak máme vylepšený všechno. Na maximum, který
jakoby na dosavadní maximum, protože teď tam jste mohli sami vidět, že u každého byly vlastně maximum 4 ty políčka. Takže tak. Are you away on one of your long journeys inside your brain? Are you well enough to drive? Jasně. Tak a co budem dělat? Tady bych si projel asi toto. Uděláme tady tu oblast. Tady nám toho totiž nechybí tolik. Máme tam jedno minefield, dvě minefields, ale nemáme žádný jo, a camp. Počkej, tak pojedeme sem, tady to pojedeme vymlátit dneska. Ať máme nějaký. Když tak nějak vymlátíme v každém dílu jeden až dva kempy, tak by to mohlo být dobrý. Kdybychom tak nějak postupovali a postupně si zabírali toto území pro sebe. Doufám, že vás to takhle baví, jako, protože tohle je prostě styl, jakým bych to hrál, i kdybych to nenatáčel, takže jako když už si koupíte takovýhle titul, jako je třeba tak Mad Max, který má prostě ten otevřený svět, který má v sobě nějaký potenciál, tak jako já bych to hrál prostě takhle, i kdybych, jak říkám, to netočil, protože bych chtěl tu hru dohrát na 100%. Což si právě i teď, tak moment, hej, tady dole bych to mohl vybrat. Jestli jsou tady dole teda. Ne, samozřejmě, že jsou nahoře. Samozřejmě, že tady to je nahoře. Takže to tady nevyberu, že ano. Takže to musíme obět. Tak ale podíváme se tady doleva určitě, protože mě zajímá, jak je to s tím skrepem. Jestli vážně budeme dostávat o tolik víc. A moment, tady máme rovnou nějaký camp. Jo, počkej, to je ten... Moment, mapu. Ne, mapu. Jo, to je ten, který potřebuji dokonce, tak moment, tam pojedeme za chviličku. Je tady sniper, takže rychle. Pokecáme tady s pašákem, který tady má Béňo. Nebo to je ta ženská. Je to ta ženská. Killer of Scrotus pups comes. In that cracky on day, you can go in and kill with ease. Sucklings in there are weak, especially if you shut their war fire up. Listen, you want to do it? Look to the wrecks to the right of the entrance. An easier way in. Hidden. Jo, tak mi právě řekla, že na nějaký pravý straně je slabě na kempu. Rocky Crack. Jasně, oni vám tady říkají tyhle ty informační občas pěkný věcičky. Jasně, nastoupit zprava, jsme zase Bůh ví kde. Tak. Taky pěkná provokace. Řízení pravostranný, no. Na co pak to asi bude reference? Nic, to věc, která se netýká nikomu. Tak pojďte, frajři. To bylo všechno. No tak jo. Ohledně toho jednoho jsem myslel teda, jakože toho moc nevydržel, no. Nevadí. Ale nebojuje trošku rychlejš, anebo se mi ten vzdá. Mohnout trošku, tam ten měl trošku nějaký blbý nápady. No tak už jde. On má kudličku. Tak je to. No, to bylo rychlý. A kolik tady mám? Hele, 13 skrapů. 3 skrapy z něj. 5. Jo, a ještě bonus skrap. Jo, tady vlevo to je vidět, ale dostávám jenom jeden ten scrap. Takže to není moc. Kolik tady toho je? 3. Tak uvidíme, kolik dostaneme ty z těch stojanů aspoň. Jo, 3 jako bonus. No tak. To rozhodně lepší než drátem do oka. A vlastně my máme, já jsem minule vylepšil tu harpunu. Oho. Počkej, tady by mohl být nějaký nahoře asi, co? Nebo jsem jenom slepej zase. Mhm.
Počkej, tady byl nějaký pašák tady na té pravé straně, takže pravděpodobně bude i tady. Ne, tady jsou náboje. Ammo is full. Tak jo, ale kde jsou teda ten zbývající skrapík? Jsem slepej. Což je taky možnost. Nebo to tady oběhnu a bude někde nahoře. Co? Ne, tak tady nahoře ho nevidím. A, že by úplně nahoře? To je taky možnost. Tak se tam kouknem. Jo, tady ta skála je tak nějak sformovaná. Hele, vylez to aspoň. No, proto. Že to vypadá jako schody. Tak jo. Ne, jo. Počkej, co to? Jo, tady bude asi ten zbylej skrap a doufám, že to tady... Toho bude aspoň trošku víc. No, je tady. 18, no tak o tolik víc to nebylo. Pak máme tamhle. To bude taky, ne? Jasně, to jsou tyhle ty. Tam se podívám potom. Teď konci jdeme pro ten kemp. Jdeme vymlátit ten kemp. Kolik máme skrapu? 86. Já jsem čekal, že ten bonus bude trošku větší, no, z té abilitky, ale tak nevadí. Aspoň nějaký bonus tam je. Tak. Teď se podíváme tamhle dozadu, koukneme se, jak je silná, jak se zvýšila síla harpuny. Jestli vůbec. Taky jsem koukal na nějaký jako návody, vyloženě, jo, pěkně, sniper dole. Tak, tady bychom měli zničit nějaký ty nádrže, tady zprava by měl být tajný vchod. Jasně, tady na to kašlu. Já klidně půjdu hlavní branou, mi to je jedno, ale já jsem tak nějak koukal. Plus minus, co jsem našel návody, jakoby jak líp sebrat skrep, tak nebo no, jak se ho líp jakoby nafarmit v podstatě, tak nic úplně převratného, něco rychlejšího prostě v podstatě jsem nenašel. Jo, tak koukáme, ta harpuna má tak akorát kratší kůda. Tak jo, čekej tady, já to tam jdu vymlátit. Koukneme se tudy. Takže máme tady historie krylik, jednu insignii, teda 4 insignie a 6 skrepů. Tak jo. A tohle bylo zbytečný. Ten pravý kousek prostě oddělávat, to jsem prostě stejně mohl provést tady hlavní branou, protože tady stejně nikdo jiný není. Nebo stejně budu je muset vymlátit tak jako tak, takže to je úplně jedno. To je kandiák. Tady další kandiák. Tady jsou nějaký magoři, který chtějí zmlátit, takže to není vůbec žádný problém, že ano, pánové. Tak, teď se trošku... Ale ten Fury se... A... Díky té abilice se pravděpodobně to, jenom to Fury nabíjí rychlejš. Což je teda hezký, protože uvidíme asi víc takových těch. Takovejhlech finish move. Asi. No asi jo. Takže my tady jdeme vybírat rovnou tyhle parchantáky. Jo. Nějaký ten bonusový scrap z toho je, což je teda fajn, ale říkám, mohlo by být klidně víc. Tak, co pak máme tady? Čekal bych insigny, ano. Tak, děkuju. Jo, dostali jsme další level a další dva bodíky. Ty bodíky budeme šetřit, oni se budou hodit zase příště, až na... Až se podíváme k tomu pašákovi želvákovi. Víš, kdyby jsi zůstal nahoře, tak bys měl aspoň možnost mi něco udělat, tak když slezeš dolů, tak... Nic moc, hele. A kudlu mi nevrátil, nevadí.
Hit strike. Zatím jsem nesebral ani jeden scrap. No, tady máme nějaký jídlo, to není potřeba. Se psí žrádlo. Tady je první scrapík. Aha. 10 a 2 bonus. Hm. To znamená, že prostě čím víc asi seberu scrapů, tím větší bude bonus. To by bylo fajn, protože kdybych sebral třeba to scrap car, to auto, tak kdybych to měl třeba za 500 a bonus by bylo 200, to by bylo hodně fajn. To by bylo hodně fajn. Tady je voda. Tu si doplníme. Tu si určitě doplníme. Jo, už dotáme 40 bonus za tu vodu. Jo, jsme si to vylepšili. Tak, druhý scrap. Ještě by to chtělo další 4. Tady na této tý straně. Nic. Nic, jenom nějaká skala. A tady vlevo by měl být... měl být insignie, ne? Tak, až to tady vymlátíme. Co je, pánové, tak... Máte tady jednoho žluťáka, jinak jste všichni tak nějak plus minus normálně zbarvení. Neříkám, že normálně oblečení. No jasně, když to podržím, tak máme finish move a to prostě. Jo. To začíná přesně ty pravý brutální pohyby. Hotovka. Dáme pán nahoře, to má docela dost blbý, protože... Jo, destroy all pumps. Jasný, jasný, to zničíme, to se neboj. A tebe zničíme taky, ty spadneš. Počkej, kdy máš ten jeřáb svůj, ty pošuku? No, nezájem. Nemá cenu to tady někde hledat. Tak, tohle stop. A tady nějaká mrtvolka, není to moc pěkný pohled. Tady je ta insignie, fajn. A dokonce i scrap. Jo, hromady šrotu. Hele, všechny kempy dodali prostě 140 scrapů, to je fajn. Oni z těch kempů snad, jako jak je to jen tak, že dostanu, tak to je za ty kempy, který takhle obsadím. Což je taky hezké. Co je ty frajere? Tenhle jak se koukal, nejenom. Co se to tady děje? Je, on ho mátí, tak já tam zaběhnu. Jo. To vypadalo jako když... Já jsem to omylem zmáčknul tlačítko pro roll, takže on se od něj odvrátil, tak to vypadalo jako když zavrál roll. Tak. Skrapík se pomalu, ale jistě tady vyčerpává. Ještě bych měl najít ten historic relic, který bude pravděpodobně tady na konci někde. A ještě dvě ty insignie, samozřejmě, aby jsme to tady měli hotovku. Jo, pánové, kolik vás tady ještě bude? Ale zase nějaký jiný, tenhle je asi černý. Černě počmárnej. Tak jo. No neboj, taky dostaneš pořádnou ťavku. A je to, ještě dostaneme kudlou, hotovka, vymalováno. Tak. A klídek, jo? Pak u sebe máš 4 skrapíky. Tamhle ta pumpa, tady nic. Tu pumpu zatím ničit nebudu, ještě potřebuju zničit dvě insignie, tady máme historic relic, koukám. We only trade food for government coupons. Cash not accept. Peníze nejsou akceptovány. Insignie, fajn, takhle pěkně příhodně umístěná, no tak nič. Tak, ještě jednu. No teoreticky to klidně můžu teďko zničit, ale...
Co mi to pomůže? Pravděpodobně klidně. Jo, tady je scrap, koukám. Ono na cestě odsaď asi pravděpodobně ještě nějaký získám a tam tu insignii, protože tady vlevo ještě stejně půjdu. Tak jo, tak to zkusíme jako předtím. Zamíříme, dáme ignite a zkusíme to tam hodit. A utíct. Zase jsme stále takový kousek od toho a teď to aspoň nebyl takový výbuch posledně v té díře. Jo, ještě jedna insignia, jeden scrap, já vím. To by mělo být někde tady. Ne, tak tady asi ne, hele. On to nebouchlo. No a proč taky, že jo? Dobrý, takže musíme to prohlédat ještě více, protože tady jsem někde přehlídnu jednu insignii. A jeden scrap. To zas bude, než to najdu, jo. Nebylo tady někde něco, kde můžu vylíst někam nahoru? Tady byl scrap, to je fajn. Tady nic. Tady taky nic. Už by tady nahoře ještě mohlo něco být na tom. By mohlo co? Tady na. Jenže jak tam dostat nahoru? Uvidíme, tady je voda, tu nepotřebuju. Mi to ukazovalo na mapce aspoň. Ne, neukazuje. Takže koukneme tamhle nahoru, protože tady pravděpodobně jsme to nějakým způsobem nějak někde přehlídli. Počkej, tady vlevo není nic, tady vpravo jsme byli. Tady scrap byl i insignie, ale ještě tady někde musí být. Jen netuším, no ne, řábu asi ne. Jovičky, tady jsou dveře, takže to bude tady. Tyhle jsem přehlíd, ale našel jsem je celkem rychle, takže je možný, že to bude mít hotovku za chvilku. A taky ne, možná taky ne. Jo, fajn, tak scrap by byl. Tak, dobrý, takže po dlouhé době, nebo vlastně poprvé budeme hledat spíš tu insigni než scrap. A to mě zajímá, kde teda bude, protože nevím. Ta někde může počkej, hele, tady se dá vylíst, takže to bude tady. Tuto věbu je tady. No, tak tady tutově není. Nebo že by to bylo tohle, a to se nedá zničit. To je podvod. Ne, tady byl asi to, ten jeřáb zakotvený od toho pašuka, jak jsem ho sestřelil. Když to ne, ten byl tady. Nevadí, tak se koukneme nějak takhle zpátky a třeba ji najdem. Třeba tady bude prostě jen blbě schovaná. Není někde ve vzduchu zase. Není na něčem zavěšená, že bych ji musel se rozstřelit. Co tady? Tady jsme brali tu vodu, myslím. Tady nic, tak ta bude někde dole asi. Možná, pravděpodobně tuším, nevím. Tady nic. Tady taky nic. Co nám ještě nestalo, ne? Aby nám chyběla jenom insignie. Nebo tak, aby jsme ji spíš hledali. Jumpík dolů. Čekej, tady nikde nevidím. Tady ze spoda taky není. Tamhle nějaký barel. No tak, kde pak může být? Co je, frajere? Ty nejseš od nás, nebo co seš, jenom se tady zašíváš. A vypadá to, že je od nás. Ach jo. Jestli nebude někde úplně na začátku, jestli mi třeba přehlídnul tady. Což je taky možný. Ne-li pravděpodobný. Když myslím, že tady jsem ji zrovna neměl. Náboje. No já ti dám na tu. Nechci na žádnou misi teďko.
Co tady z té strany? Ani někdy takhle zvenku? Blbě. Zatím nevím, nevidím. Ty jo. Ne. Žádnou takovou insignii, která by prostě byla možná. Nevidím a chybí mi už jen ta jedna jediná blbá debilní. Tak ji zkusíme a prolezu tudy zase. Když tady nebyla. Už si ji všimnul, ne? Tady nahoru se dá vylíst? Počkej, to je co? Tady nahoru se nedá vylíst. Ale když to tady takhle ničíte, nemůžete tu insignii najít za mě a zničit. Tady někde musí být. Ale jsou schody, které jsem si mohl skopnout dolů samozřejmě, že jo? Bych to nemusel obíhat takhle se jak jantar. No tak to ještě uděláme. No tam musí být někde cestou zpátky asi. Takže většina takovýchhle těch strongholdů je dělaná tak, nebo kempu je dělaná tak, že se to dá projít jedním směrem a tím vlastně z konce se dá jít hned na začátek. Abyste se právě takhle nezdržovali jako já. Já jsem slepej zase, že jo, samozřejmě, tak tady máme mrchu. A máme to hotový. Dobrý, tak jsme ji našli. Ale byla přesně tam, kde jsem si myslel, že už to mám prolezlý a že tam nebude. No nic, stalo se, máme ji nalezenou, super, můžeme odsaď vypadnout. Tady to máme komplet, jenom si tady proběhnu, abych si mohl skopnout tam ten žebřík. Neočekávám, že bych se sem ještě někdy vracel, ale když už jsme tady, že jo. Tak si to tady takhle, tady tu neproběhnu. Tudy. Tak si to tady skopneme, aby jsme tady mohli slínct, že ano. Já jsem z toho žebříku ani nevšim z téhle strany. Tak, tady ho máme. Tady ho skopneme. A sjedeme si to dolů, dělej les. Tak, a kam pojedeme? Asi na tyhle ty sběračský místa, nebo na informace. Zkusíme na sběrače jít. Se sbírat nějaký scrap. Máme 326, my jsme vylepšili tu harpunu. Takže tam toho moc nezbylo. No, je to furt dost co sbírat, protože tady prostě ten scrap, co se dá pořídit, tak je to fajn, ale je to strašně drahé. Tak, tady vpravo je nějaký auto, nemá kolem sebe žádný kolečko, takže to nechci. Moment, tady jsou na obou stranách, takže pojedeme ještě doprava, do bahna, zase samozřejmě, že ano. Dobrý, tam si dojdu pěšo radši. No, samozřejmě, bahnem ani nemůže chodit pořádně, samozřejmě, nebo spíš běhat, že jo. Takže tady jdeme do podzemí, nebo spíš do do podzemí, jo. Zase nějaký humus, kolik tady toho máme vůbec. Jeden scrap a jo, crew parts. Takže zase nějaká důležitá součástka, kterou potřebujeme do toho. Není tady někdo na zmlácení? Není, se divím. Tak, co pak je toto? Cleanup. Aha, tak to potřebujeme ještě jedno, aby jsme to mohli konečně zařídit. Tady nic není, jo, ani nikdo. Nevypadá to, mají tady náboje. A je tak všechno. Ale ani tu nikdo není? Ako je toto možné? Akorát se mi tady Max buguje. Nechce se mu tady chodit prostě. Skrz tenhle ten humus, tenhle ten bordel. Já se mu teda nedivím. A víte, co mu udělám? Já se s ním tady vyválím. No nic, jdeme nahoru, tady už nás nic nečeká. Tady to máme vybraný, takže můžeme jít na tu druhou stranu. Tady, když tady máme vodu, tak asi doplním zdraví, který jsme si samozřejmě taky vylepšili, už ta čárka vlevo je větší, o moc ne teda, ale lepší než na začátku. Tak. Mám káru tamhle. Hele vole, kde mám káru?
trošku bahná, on zase zpomalí. Tak, sjedeme na druhou, hele, tornádo. Takový pidi. Sjedeme si na druhou stranu. Ej, zase bahno. Jo, tady budeme muset do tohohle toho bordelu vlíst asi. Ejo. Čam jde opravovat, i když nevím co. Tak, tady máme zase všechno na jednom místě aspoň. Hezký. Nějaký zbraně. Tak, jeden historik a jeden skrip a můžeme odsaď vypadnout. A jenom dva skrapy, jo, to jsme se měli fakt... To bylo fakt účinné, takže jdeme kouknout na informace. Třeba tam něco bude zajímavého. Třeba nám něco řeknou, jo. Že tady v blízkosti je další kemp třeba, což teda nepředpokládám. No, i když měl by tady být ještě dva. Tady uvidíme, koukneme se, co pro nás nachystaj. Konvoj tady je zničený. Ještě by tady měly být... Jo, tohle jsme právě zničili, tenhle kemp. Minefield. Jasně, jeden ten, tady máme nějaký kemp, to je fajn, takže ho vymlátíme taky rovnou. Kolik máme, času máme na to ještě dost. Jo, to je zase tohle ta, tenhle ten babochlap. Avert your deadly stare, Walker. You do not want my hide. No. You want to kill the suckling swine of Scrotus's hordes. They have a camp on the edge of Outer Graves. View alone might be worth the massacre. But see to it that the war crier is muffled, or he'll pump them all up with his damn yells. Huh. If you feel nimble, there's a dangerous hidden pathway which might give you a bit of an edge in the carnage. You and me and her will prevail. She's the fastest four wheels of righteousness. Asi nějaká hra na něčeho prostě. Jo, tady prostě píšou nějaký info, jako použij sniper gun na oslabení toho prostě obrany a tak. No víš co? A máš pravdu, proč nepoužít snipera? Dlouho jsme si nezastřelili naposled v minulým díle a moc mi to nešlo. Tohle to ne. Roadkill? Žádný roadkill nepotřebuju. Potřeboval bych spíš... Co? Ale frajere, co tady blbneš? Já bych tebou tak vypadnu. Tak abych se moc neto... Takhle, kašlem na snajprování. Takhle bych se tady moc nepromenádoval. Vidíš, co z toho vzniklo akorát. Máš z toho akorát problém. A já z toho mám skrep. A trošku beň, a mimochodem tohle auto už mám. Tak, 5 skrepů, to není moc, ale čekal jsem, že z tohohle auta padne ještě něco víc. Tak. Beň je teď něco, co nemusím vůbec řešit. Tak, sniper se to tady já prolomit, no. Já myslím, že se to dají prolomit i jinak. Že oni mě takhle už čekají, jo. Jakože, nazdár, pojď. Tak jo. Tak, máme tady Historic Relic, Insignia a Craparts, to je taky super. Tak pojďte, frajeři, dáme si do držky. Nebo já vám dám do držky. No, asi ta druhá možnost, co? To bude pro mě výhodnější, pro vás asi moc tolik. Ne, ale... Hoď se musíte snažit. Já vám to nenechám, já vám to nedám zadáčo. A ah, tak mi dal první ránu, fajn, dobrý. Šup, hotovka, napíchnu. Tak, a je to. Ale nebudu na tebe podívat teďko náboje.
Ty prostě spadneš. Nazdar. Bez něj padal aspoň scrap. Nic z něj nepadá. Dobrá, takže... zničit pumpu, máme tady historic, insignii, scrap a server crew parts. Tak jo, jdeme hledat. 8 scrapů, 4 insignie. To zase bude hledáníčko. Kopnu dveře. A nic tu není. Pak tady, jo, to je také rozdělený na ty, jo, to je hezké. Takže tady obejdeme asi zleva. Já se jenom tady kouknu, jestli tady nic není. Jo, něco tady je. Kudla? Ne, scrap, fajn. Není tady na té straně už rovnou něco, co je schovaný a... nevypadá to. Tady jsou akorát kanistry se šťávou, fajn, to asi nic. Takže musíme jít tudy nahoru a tam budou asi první věcičky na sbírání. A nebo na zničení. To záleží, jestli to je insignie nebo scrap, že ano. Tak, na této straně máme už první scrap, fajn. 350, 360, to je hezké. Musíme koukat i po vejškách, protože jsem v tom minulém kempu tu insignii přehlíd, jenomže byla o pár centiáků vejš než moje hlava, tak asi tak. Dále pašák zdrhá, to má blbý. Tamhle dole někdo byl, fajn, to má taky blbý. Já je totiž doženu a... hele, další scrapík, fajn. Zatím ho tady máme víc než insignii. Tady je trošku vody, bych si doplnil, tak můžem. Trošičku. Tak jo. Kolik dostávám vlastně bonus té vody? Asi 40% už? Myslím, že jo. Jo, 40%. Bonusová voda, to mám jako, to jsem mi zvětšila čutora, jo, to jsem si díky těm abilitkám nafouknul čutoru, jo. Asi jo. Tak, tady nahoru budeme muset jít. Za chvilku. Má tady pán má kuličku, tak třeba si od něj budu moct vzít. A samozřejmě můžu, děkuju. Už mám plno kudliček. Tak, tady to rozmlátíme. Vykopnu té dveře, hele, tady je krupárt, super. Pak to bude něco... hele, server crew. Survey crew. This project part can be used to build, jasně, ale... co to dělá, to nevím ještě. Každopádně to budeme moct... už... zkompletovat ve Strongholdu, což uděláme na konci dílu. Nebo až tady vymlátíme tenhle camp, tak bychom tam mohli rovnou zajet. Tak, tady je insignie. Nějaká schovaná, člověče. Že mi to takhle ukazuje přes zeď aspoň. No, je to první insignie, kterou jsme tady našli, tak proč ne? Tak, nějaký scrubby tady taky mohl být, že ano, samozřejmě, díky. Tak, použijeme klacek taky jednou, ať někoho zmlatíme klackem. Tady je historic relic, takhle pěkně na hajzliku, jo. We will not sell your food. Tady se nějak dohadujou o jídle. Hele. 20 bonus damage a nějaký věcičky, ještě jsme z toho získali, fajn. Tak, tady jsme to vymlátili, tady jsme taky byli. Tak teď konvejš. Musíš výš, puštíků, a hledej insignie. Jasně, máte kampany a ta kampany se s váma vůbec, ale vůbec nebude srát. A už mi dokonce chybí, ale já jsem tam vymlátil ty dveře, jo. On se kreje, parka. Pouška. No tak to je super. Zatím jsem v krytu, takže to je jako dobrý, no ještě. Tak tu boušku jsem zrovna nečekal. Musím z tebe něco sebrat. Sakra, tak sbírej, ale. Tak. No, bouři jsem zrovna teďko nepotřeboval. Fun je to, že jsme krytí. Momentálně jsme tady v tom kempu, takže by nás neměl žádný scrap zasáhnout, nějaký ty velký trosky lítající. Ale blbý je to, že nevidím skoro na krok. Fajn, tamhle insignie. To si zničíme, doufám, že mě nic nesundá. Zbereme si tady scrap. Ale já to nebudu riskovat, takže tak to prostě rozstřelím a je to. Tady nahoře nic není.
nevypadá to. Tak a tady můžu zase se skočit zase dolů. Sem, a to je tady... Dobrý. Nelítá tady aspoň nějaký skrep. Nevypadá to. Takže pokračujeme dál. Máme sníženou viditelnost, ale to má nepřítel taky. Když tady žádný detonák, žádnýho tu nevidím. A už jich pár vidím. Ale jim je to očividně úplně jedno, kouka. Vodanec. Není vás tady nějak moc kici. A víte, že mě to vůbec, ale vůbec nevadí, protože stejně dopadnete špatně. No ten, tom černým, ten je docela ten černý je zbarvený, ten je docela štve, protože on se umí krejt. No, když dostane takovouhle ťavku, tak tu nečekal asi upřímně. Já tohle dobrá nocvička pro palec, tyjo. Tyjo, teď mě přerušil to super kombu, můžu se mu dát takovou ťavku. No, kdo dostal kolínku aspoň. Kill 120 enemy, jo. To je fajn. Nazdar. Hotovka, vymalováno. Taky trošku použijem brokovničku, ne? Když už jí máme. Tak. Tamhle je nějaký skrapík nahoře. To se fakt hledá super věr, když vám tady řádí bouřka. Tuhle bychom ovšem mohli přežít. Já nevím, jak dlouho trvají, ale... Tak, tady jsme v nějakém závětří, vůbec tady nic nevidím. A je tady skrapík, aspoň že je označený. Ještě tři, o jednom by. Tady jsou žebřík nahoru. Nahoru stejně musím. Tamhle byl ten skrapík. Tak počkej, já se tady poběhnu z této strany. Tady to nepřejedu. Ani nevím, jestli tady náhodou něco má být. Zrovna teďko chytit tu bouřku, to je fakt super. Tak lepší, než kdybychom ji chytili na cestě, protože na cestě... ...bych sem dostával bleskama do auta, to není moc dobrý. Jeden, dva blesky a auto je trošku rozbitý. Tamhle ta pumpa, to je v pohodě, to se zničí. Ale já vůbec nic nevidím tady. Vůbec ne... Jo. Viděl jsem ten jeden skráp, ale nevím, jak se k němu dostat. Teď se tady dole. Náboje. Beru. Hele, skráp. Fajn, tady je ten... Ty náboje dobře umístěný, protože ta insignie se nedá rozmlátit, dá se jenom dostřelit, tak tohle je fajn. Ale už tady lítají ty blesky taky, tak to není zase fajn. No, tamhle to pěkně švihá do toho, hele, skrét. No a už tam chybí jenom ten jeden, který vím, kde je. Tam nahoře byl, ale teď nech se k němu dostat. Plus tam chybí ještě jedna insignie a máme to hotovo. Tohle je v pohodě, to si použijeme potom. Já potřebuju někam sem, jo, tady je. A mohla by tady být teda i insignie, když už teda. Tak, skrap by zase byl sezbíraný všechen. Jak mám v tomhle bordelu najít insignie, ty? Teď jenom nějak přečkat tu bouři. Co, že by? Ale pohoda, už bouřka pryč. Bouřka pryč? Bouře ustala. To je super. Takže bohužel jsme, ale mohl by se tady ale válet nějaký ten bonusový skrap po mapě. Takhle po té bouřce, co? Dobrý, to se, jo, to se malo spadnu. Kde pak máme poslední, jo, tamhle insignie. Super, a jak ji mám sundat? Zkusíme to takhle na dálku. Ne, to nepůjde, mám nápad. Počkej. Kde pak je ta hovadina, která se dá házet? Já jsem to viděl. Tady. Musíme použít toto. Tak. To se dá totiž hodit.
A brokovnice tamhle nedostřelí, takže budeme muset použít toto. Hlavně nepadají ty hňupe. Tak, zamíříme si na to. A je to. Insignia zničená. Fajn. Teďkon to samý použiju na zničení tady té oil pumpy. Že ano, samozřejmě, ukáž. A házej. No, a máme to hotovku. 100%. Jep, 100%. Tak, teď se svezeme. Protože můžeme. Jo, přes nějakou hodně velkou roklinu, kanionu. Tak, pádím. A, už to tady rozebíraj, kuci. Fajn, a já myslím, že se ještě... Jasně, použijem pak fast travel, který se asi bude teďko na to vracení domů bude hodit. Já se chci podívat ještě sem totiž. Protože tyhle informátoři, ty by měli dávat vědět ohledně toho... jak se tomu nedává? Ohledně těch kempů. Takže se tam ještě podíváme. Tady ten tam má ozubený kolečko, to by znamenalo, že by měl asi mít hodně skrepů. Co to je za káru? To nic. Ale tady máme aspoň tuhle hovadinu. Zamíříš na to, prosím? Co seš ty za hňupa? Nezájem. Pokud máš skrep, tak jo, zájem, ale pokud ne, tak nezájem. Tady beru. Už máme zase přes 600, to je hezký. Až budeme mít přes nějakých 6000, bylo by to lepší, no, ale to jen tak nebude. Dobrý. Tady vlevo jsou závody zase na ty kašlu. Až někdy jindy zase. Tak, tady bude zase ta baba informátorka, co? Ale prdlajs, tady někdo dostal přes držku, koukám. Že by pašák našel minový pole. Tomu už asi nepomůžem. No, finished. Ukonči to. Dead Clown's Chum's Boat. Jasně, zabíj ho z milosti. Jo, fakt bych chtěl dostat takovou kopačku přes záda, jo. 23 skrepů jsme z něj získali, no. Chudák, no. Ale... Támhle to vypadá nějaký ten kemp, tohle, nebo něco. Dobrý, tak tady odsaď asi už nic. Minový pole jsme nenašli, ale tady to je skoro vymlácený, koukám. Tady nám chybí už jeden kemp a dvě minový pole. Minový pole máme jedno tady a druhý se zase najdu za... Druhý si zase najdu. Tady ještě ten balon, na ten se musíme pak podívat. Kolik máme? Já bych to nechal na příště. Jasně, a ještě to psalo, že tady někde by mělo být taky minový pole snad. Asi. Tady nic jiného, nebo kemp. Tady nic jiného nám nezbývá už tady. Dobrý, tak já se portnu domů. Tady si postavíme nějakou tu jednu věcičku, která... Na kterou jsme našli součástky. A to bude pravděpodobně pro dnešek všechno. Tamhle nahoře to můžeme postavit. Už tam běžím. Kdyby teda aspoň běžel. Tak, a co to bude dělat tady ta věcička? Tak, já to zase postavím tady z nějakého toho šrotu ze země. Tak, nějaký stoleček. Co to dělá? Všechny objevené lokace se Strongholdem, jo, Strongholdsky, budou označeny na mapě. Asi, nebo nevím přesně, co to má znamenat. Tohle bylo sakra co? I
Info nějaký. Počkej, kde to jsem, sakra? Jo, dobrý. Je, no, jasně, má. Jo, se to změnilo, protože to vypadá, že se Stronghold zlepšil, no. Nebo ne, vypadá, on se fakt zlepšil. Vyskle. Tamhle dole se nám, jo, tady prostě Stronghold se mění. To jsem ani netušil, se mění až takhle zásadně. Fakt, počkej. Project info. Jo, to jsme koukali. Takže počkej, na mapě by se to mělo ukazovat, jo. Proč tady jsou dvě ozubený kola? Deliver scrap. Mám, doručit scrap, jo. Tady jsou ještě věci, které. Tady jsou zobrazené, nějaký najít věci, které. Hele, tady toho mám taky už. Jasně. Příště doděláme asi tuhle oblast, potom se dostaneme do týhletý, protože tady už nám toho taky moc nezbývá. Tady ta ještě. Tady nebylo skoro máknuto. A tady taky ne, co? Tak uvidíme. Dobrý, já se ještě podívám tady okolo. Tady asi už nebude nic na sebrání, jenom tak nějak se tady můžeme prolíst. Jako garáž se nám zlepšuje, to je fajn. Tady máme ještě na ten scrap. Jo, docela se to tady mění. Což je teda fajn. Tak. Akorát tady není nic, co bych mohl momentálně sebrat. Nevadí, zkusíme si něco vylepšit. Můžeme zase vylepšit harpunu, jasně, ale za 900. To je fakt, abych měl už... Kola. Kola mám. Mám taky. Motor. Ne, to chci, abych měl určitý vylepšení vlastně na ten úkol, na toho kašlu. A mám lepší. Co je to? Sideburst? Tak to vypadá, jo, takhle. Že by to pálilo do boku, jo. Kolik to stojí? Stovku. Tak to tam dáme. Successful installed. Já jsem jenom zvědavý, co to bude dělat teda. Tady bych se rád vylepšil spíš to. Aby to čam byl schopný rychleji opravovat. To ne. Tohle to taky ne. Dobrý, tak počkej. U auta nemůžeme moc udělat, co máme u Maxe. Ruce. 125. Co tady máme dál? Tohle za stovku. Náboje, fajn. Jo, to jsou. Jasně, nepotřebuju mít počmáranýho. Brokovnice nová. 175, už bychom si mohli dát. Jasně, takže si k ní dáme rovnou náboje. Jasně. Kolik nám toho zbývá? 276. Nice, vypadá hezky. Co pak máme dalšího tady? Skilly. Jasně, ty jsou docela drahý, ale. Jo. Ale už toho tolik nezbývá. Dobrý, já mu vylepším spíš to v oblečení. Za stovku. A ty rukavice. Jo. Fajn, a kolik mi... Už jenom 51. To už si nekoupíme nic. Než mi tady ptákoviny, já to musím ukončit, víš? Takže... Dneska jsme toho splnili celkem dost, vymlátili jsme dva kempy a to si myslím, že bohatě stačí. Příště bychom měli dodělat tady tu oblast a kouknout se na tuhle oblast. Jo, máme to rozjetý celkem slušně, pak se koukneme na tyhle ty oblasti. A prostě do těchto těch oblastí nových nepůjdeme dřív, než to tady bude hotový. Jak jsem řekl, tak udělám. No a ode mě to bude pro dnešek všechno. Doufám, že se vám tento díl líbil. Pokud jo, tak to rozhodně dejte znát lajkem. Ode mě je to teda všechno. Díky za zhlédnutí. Čus, bus a čágo bágo u příštích videí.